připravenej na věci, co ostatní položí. Píšu, nahrávám, beaty pořád vykrádám. Pořád nemám solo track, asi to sám nezvládám, se zblázním. Jestli to takhle půjde dál, jsem neschopný a k ničemu a toho jsem se bál. Se zblázním, na co jsem si tenkrát hrál. Minulost je za mnou, čekám, co bude dál. Jsem namyšlenej primitiv, mý texty postrádají vtip. Jsem stejnej jako ostatní, taky dělám kupu chyb. Podprůměrnej nudnej rapper jako každej druhej. A to holky netušej, že jsem vlastně chudej. Ne, řekl jsem si, že to změním a udělám všechno pro to, aby jsem takhle nežil. A ono se to daří. Ti, co se dřív smáli, říkají, že je to dnes baví. Jsem jak Denis Postrach ulice, kopu to jako Hakise. Na beatu jsem sám, jako Kevin doma. Neustále tlemím se a to nemusím z ulice. Ne, nejsem rapper z ulice, jsem v černém jako vdova. Here we go back, this is the moment. Tonight is the night, we'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can.